Tak pro veľkou sledovanosť máme teda ďalší video jízda ze 148 Tatrou, možná moje poslední. No, tady už sme si stejne všechno řekli. Ukazatel paliva, otáčkomer, rýchlomier, pokud je řapeť v pohybu. Vzduchovier ukazuje tlak vzduchu v okruhu, tlak oleje, teplota motoru. No, tady ešte niekto naklesil dokonce schéma řazení. No. Tady sme zapomeli predtým na, že tu je veľká malá púlka. Jo. Dolu je lepšie sa řadovať medzi plynem, na dvojce a na piece, myslím, synchron. Jo. Tady je potom ovládaní na stavbí jeřabu, jo, když chcete potrebovať zapnúť vršek. Tady sú blinkry, mezi naprava, zadek a tady měl byť asi předek, přední nahoru. No. Dobre, tak jedem. A startujem. A chusí couvnem. A môžem jec. Svetla. Kurva, tak jedeš ti. Tam 3. Šup tam 4. Dali malou pětku, jo, kůlka je tady vpravo malá, tady je vpravo malá. A teď tam dáme velkou. No, je potřeba vyřadit neutrálu, dát druhou půlku a zaradit zpátky pětku. A je tam pětku, rychlost 50 km hodině. A za chvilku budeme se řazovat zase dolů s meziplynem. Je tam štverka. Tlačina zahřívá motor už. A šup tam pětku. No, chtělo dát nejprve malou pětku a potom velkou. A tady už je dnesko pečka, to se rozjede. No, moc se tomu nechce.
konec.